vás u mého cyklu Ještě to jezdí. V tomto cyklu se zabýváme železniční mimořádností v našem kraji. Samozřejmě vyskytují se i výjimky, jsou zde i díly z Brněnska nebo z Ostravska. Některé záběry jsou několik letní, ale skoro všechny jsou vzácné a většinou se jedná o zajímavé mimořádnosti. A to je asi tak. A nyní už přejdeme k dnešnímu dílu. Thank you.
si to, ale teda Alcatraz.
46 minut. Ladies and gentlemen, the International Express 143 would need other company. Společnosti České dráhy ve směru Prostějov hlavní nádraží
odjeli od nástupiště 1A ze 7. koleje. Pravidelný odjezd 16 hodin 7 minut. Pro dnešek vše. Budu se těšit v dalším díle. Do té doby. Naschledanou.